Monika Absolonová a Tomáš Horná. Nečekaný rozchod s partnerem Tomášem Hornou oznámila na 1. máje zpěvačka Monika Absolonová. S bývalým hokejistou spolu byli sedm let a mají dva syny. Zklamaná určitě jsem, ale zlomená určitě ne. Felix Slováček a Lucie Gelemová. Saxofonista a manžel Dády Patrasové Felix Slováček oznámil rozchod s Melenkou Lucí Gelemovou v první polovině letošního roku. Ve společnosti se ale stále objevovali bok po boku. A to až do prosince, kdy fotografové blesku malíčku vyfotili, jak vychází z luxusního hotelu, kde strávila noc po boku jiného muže. Je to tak šokovalo, že teď už si nemůžu být ani kamarád. Barbara Poláková a Pavel Liška. V létě oznámili rozchod také zpěvačka Barbara Poláková a herec Pavel Liška. Prý spolu už nežili tři roky, věděla o tom ale jen rodina a nejbližší přátelé. Můžu určitě sama za sebe říct, že samozřejmě to jsou pocity, kdy člověk pochybuje o sobě, kdy přemýšlí, spoustukrát za měsíc, jestli to je rozhodnutí správný. Tatiana Gregor Brzobohatá a Ondřej Gregor Brzobohatý. Jen pár dní před Vánoci se objevila zpráva o tom, že bývalá Miss World Tatiana Gregor Brzobohatá a hudebník Ondřej Gregor Brzobohatý už nejspíš netvoří pár. O jejich manželské krizi se delší dobu spekulovalo a potvrdila se, když fotoreportéři Blesku Ondřeje vyfotili ruku v ruce s jinou ženou. Andrá Bezděková a Marek Lambora. Modelka Andrea Bezděková a herec Marek Lambora tvořili pohádkový pár. Svoji lásku tajili do února letošního roku, kdy byli vyfoceni na procházce v centru Prahy. V listopadu už ale na sociální síti oznamovali rozchod a důvodem mělo být podle jejich vyjádření to, že každého popohání vítr života jinou stranou. Andrea Kalousová a Kazma. Také další mladá modelka Andrea Kalousová letos prožila rozchod. Po pěti letech vztahu už netvoří pár s Kamilem Bartoškem alias Kazmou. Monika Bagárová a Mahmud Muradov Rozchod zveřejnila koncem roku zpěvačka Monika Bagárová. Skončil tak vztah s bojovníkem MMA Mahmudem Muradovem, se kterým má dcerku Ruminku. Partneři se rozešli po třech letech soužití a oba se shodují na tom, že je pro ně nejdůležitější štěstí jejich dcery.